Ahoj, na sociálních sítích se jmenuji Zdeně Julie Kec a v dnešním 10. videu se společně vrhneme na daňové přiznání. Neboť v minulém 9. jsme se věnovali dohodě o provedení práce a dohodě o pracovní činnosti. V některých případech ti finanční úřad může vrátit nějakou tu kačku z předplatku na dani zpět. Dneska jsem si vzala na výpomoc zrovna jednu smlouvu, kterou jsem v minulosti podepsala. A zavázala jsem se k tomu, že si daně odvedu sama. Příklad. Celková cena, konečná cena, způsob platby na účet, splatnost dnu od realizace akce. A pozor, ta věta cituji, zhotovitel má povinnost si sám odvést daně. To právě může být jeden z důvodů, kdy ty vlastně to daňové přiznání v podstatě musíš podat. A ten zaměstnavatel se tu zodpovědnost vlastně předal na tebe. A aby další, co jsem si zde dneska připravila, tak je přímo daný formulář, který je nazvaný přiznání k dani z příjmu. Ve většině případech na finančním úřadě ti s tím někdo poradí. Není se čeho bát, ve většině případech, co jsem byla, tak zrovna třeba na Praze 5, tak jsou milé paní úřednice a normálně mi vždycky poradili, co kde mám vyplnit. Tady potom v té druhé části, tak máme potom na konci vlastně přílohy. Ty přílohy jsou velmi důležitý, protože jsou to vlastně přiznání nebo potvrzení vlastně o zdanitelných příjmech z závislé činnosti a na to určité zdaňovací období a každý ten vždycky jakoby za rok, tak ti to vystaví ten tvůj zaměstnavatel. Například, když letos budeš pracovat u několika zaměstnavatelů, tak nejlépe někdy třeba v lednu a v únoru, tak si u těch zaměstnavatelů vyžádáš tady to potvrzení o zdanitelných příjmech za ten kalendářní rok, tedy 2017. A oni ti tam musí udát normálně identifikace poplatníka, takže to znamená tvoje jméno, příjmení, datum narození, popřípadně rodné číslo a adresu trvalého bydliště. A pak samozřejmě on tam dodává další informace. A ty informace jsou samozřejmě o sobě, kdo je, co je, ale zároveň taky, kolik ty jsi si v té dané práci vydělal a kolik ten zaměstnavatel za tebe odvedl prostě peněz. Jo? A to jsou v podstatě peníze, které se ti částečně můžou vrátit. A to proč? A to z toho důvodu, že ty máš nárok na slevu na poplatníka, která činí 2070 Kč za měsíc, za celý rok 24 840. A na základě toho, ty když si vlastně to daňové přiznání podáš, tak se ti právě část těch peněz může z té daně, kterou si zaplatil vlastně vrátit zpět. Samozřejmě záleží na podmínkách a jestli jste se do těch cirka 25 tisíc za ten rok vešli. A potom samozřejmě ještě pokud k zaměstnavateli svému předáte potvrzení, dodáte potvrzení o studiu, tak ještě máte slovo na studenta, což aktuálně činí 335 Kč za měsíc. To je toto, ale může být i varianta, to tady taky mám, kdy ten zaměstnavatel vám tady sice napíše částku, třeba tady v tomto případě 2200 Kč, ale v tom třetím řádku, která vlastně to bylo znamenalo to, co vlastně on odvedl, tak tam vůbec není nic, tam je nula. To znamená, že on vlastně vůbec neodvedl za tebe žádné daně a ty si to vlastně musíš odvést ty sama. V podstatě to byl ten podobný případ, to, co bylo na začátku, o čem jsem mluvila. Tak, a ještě další jsou důležitý termíny. Ono, sice ty máš poměrně hodně času, cirka 3 měsíce na to, aby od toho zaměstnavatele, od těch zaměstnavatelů si právě to potvrzení o těch zdanitelných příjmech vyžádala a aby ti to normálně poslali. Ale pozor na to, ono často to bývá tak, že člověk plno věcí nechává bohužel na poslední chvíli. Stává se mi to teda taky často.
A člověk to třeba podává někdy k konci března, někdy jsou ty oficiální termíny třeba na začátku dubna. A pozor na to, může se ale stát, nebo je i ze zákona dáno, že ty můžeš ještě, máš tam nějakou pět dnů pracovních, je tam ochranná lhůta, kdy když to podáš po tom oficiálním termínu, tak neplatíš žádnou pokutu. Jo? No, tak je důležitý prostě vědět, že tady ještě nějaká ochranná lhůta je, ale pozor, samozřejmě čím dřív, tím líp. A pokud to ty zaměstnavatelé vydávají a normálně ti to pošlou prostě už někdy prostě v leden, únor, tak není co řešit a není čas prostě normálně ztrácet a normálně jít na ten úřad a podat to. Tak, v tuhle tu chvíli já se s tebou loučím a v příštím 11. videu rozebereme povinné ručení a havarijko, takzvané havarijní pojištění. Možná tě 17, 18 a možná zanedlouho budeš dělat řidičák. A nebo už ho děláš, nebo už ho dělal. A právě tyhle ty pojištění se vztahují k autu. Jo, jedno je přímo, který je z zákona, který se musí platit, a druhý naopak je dobrovolný, a je to na tobě, jestli se rozhodneš nebo ne. Tak blíže si řekneme příští čtvrtek od 17.30, to už budeme mít 4. května. Tak. A budu ráda, když mi dolů do komentářů navrhneš nějaký další témata, která tě zajímají z finančního světa, kterým se v dalších dílech můžeme, v dalších videích můžeme věnovat. A nezapomeň odebírat kanál, ať ti informace ze světa financí neuniknou. Ahoj, příští týden. Ahoj.